První věc, kterou chci říci, je děkuju. Děkuju vám všem, kteří jste mě podpořili v prezidentské volbě. Předpovídali mi maximálně 0,5%. Ale vy, mí voliči, jste dokázali, že se toho nebojíte. Zvolili jste jednoho z vás, obyčejného člověka, který měl jen odvahu a víru, že se dají věci dělat jinak. Teď se na vás obracím znovu. Pojďme společně do další výzvy. Jdu do Senátu. Nechci ale být zavázán lobbystům a finančním skupinám. Chci být zavázán vám. Proto volím cestu veřejné sbírky. Každý den se rozhodujeme, do čeho vložíme svou energii, čas anebo peníze. Můžeme se starat o domácí mazlíčky, zachraňovat životy, nebo třeba dělat politiku. Já svou roli chápu jako občanský politik. Peníze, které spolu vybereme, použiji na kampaň a když uspěji, chci rozvinout program politické gramotnosti pro občany. Jestli vám to dává smysl, pojďme do toho společně.